sobotu 21. září naši házenkáři zajížděli do Prahy. Dukla si po celý zápas udržovala vedení, potvrdila roli favorita a dokázala přehrát kopřivnické hráče rozdílem 10 branek. Ve středu se pak na domácí hřiště postavili ve čtvrtém kole proti Lovosicím. Dukla stejně jako Lovosice měla před tímto zápasem na kontě pouhé 2 body. Dukla využila výhodu domácí půdy a už v 10. minutě vedli nad našimi hráči 8-3. Ve druhé půli pak potvrdili své vysoké vítězství házenkáři Dukly sérií 7 tref mezi 42. a 47. minutou. Konečné skóre 35-25. Ve středu 25. září vyzkoušeli kopřivnickou palubovku Lovosice. Ty v předchozím kole porazili Hranice 19-21. Lovosice vedené Vladimírem Šumou byly v pozici mírného favorita. Skóre si chtěli vylepšit i u nás a podařilo se. Po první polovině vedli 13-21 a konečný stav se zastavil na světelné tabuli na čísle 28-36. Naši tak stojí v tabulce s jedním bodem na posledním místě. 29. září zajíždějí kopřivničtí házenkáři do Karviné. První a druhá liga Malé Kopané pokračovala 11. kolem v sobotu 21. září. Hřiště u základní školy doktorky Milady Horákové hostilo jen 6 zápasů. Jeden byl odložen a Gunners Kopřivnice vyhráli nad Závěšicemi kontumačně. V první lize si výhru a 3 body připsali Devils, Dallas a vysokým brankovým rozdílem 14-3 první FC Bary, kteří stále vévodí v čele tabulky s aktuálně 31 body. FC Jelita a Bum Šankar odložili zápas do příštího kola. V tabulce první ligy Malé Kopané zůstává pořadí oproti předchozímu kolu beze změn. Druhá liga byla také bohatá na počet branek. Největší skórový rozdíl zaznamenal FC Felčar. SD Kopřivnici porazili 12-1. Další vítězství si připsali Baník Štramberg a Perun Kopřivnice. Gunners vyhráli kontumačně. Pořadí v tabulce druhé ligy je také téměř beze změn. První místo stále drží Gunners, aktuálně s 25 body. 12. turnaj první a druhé ligy v Malé Kopané pokračuje až 5. října. Kopřivničtí florbalisté nastoupili do nové sezóny jako nováček druhé nejvyšší soutěže. Po 4 letech strávených v druhé lize se totiž vrátili do první ligy a v úvodu soutěže na ně čeká několik silných soupeřů. K prvnímu zápasu první ligy zajížděli kopřivničtí hráči na palubovku Pelhřimova. V první třetině se ještě naši florbalisté soustředili na pozornou obranu, ale druhá část se jim už příliš nepovedla a do třetí části vstupovali za stavu 4-1. Poslední třetinu naši hráli aktivněji, Nehera přidal 2 góly. To nestačilo a Pelhřimov naše hráče přestřílel na konečných 8-4. Aktuálně jsou florbalisté v tabulce první ligy na 11. místě a na první body si tak Kopřivnice musí počkat do dalších kol. 28. září budou zajíždět do Svitav a 5. října se na domácí palubovce postaví proti Paskovu. A ještě krátce zmíníme účast v poháru České pojišťovny. Kopřivnice byla jako prvoligový nováček nasazena až do kola 4. a to ve čtvrtek 19. září a skončili hned po prvním utkání, když je vyřadil v prodloužení domácí tým Orka Krnov, hrající Moravskoslezskou ligu. A doplním ještě fotbalový výsledek. V krajském přeboru první B třídy skupiny D se dařilo dvěma našim celkům. V 7. kole nastoupili kopřivničtí fotbalisté proti Bordovicím. O 1 branku vedli po první polovině zápasu a také na konci, když přidali se soupeřem po 1 brance a utkání skončilo 2-1. Vlčovice Mniší si po minulé drtivé prohře vylepšilo chuť a papírově silnější celek ze Kupčovic porazili 3-2. Lídra tabulky z minulého kola tak poslali na třetí příčku. Z 5. na první místo se do čela tabulky posunul T.J. Jistebník. Na svém kontě má nyní 13 bodů. Kopřivničtí fotbalisté poskočili ze 7. na 4. místo v tabulce a FC Vlčovice Mniší drží po 8. kole 11. místo. V příštím zápase zajíždějí fotbalisté na hřiště soupeřů. 28. září Kopřivnice do Oder a 29. září Vlčovice Mniší do Jeseníku nad Odrou. Poslední přípravný zápas měli sehrát naši hokejisté 21. září ve Studénce. Kvůli opravě jejich stadionu byl zrušen. Hokejisté tak dalším zápasem startují letošní sezonu krajské hokejové ligy a to v neděli 29. září proti Šumperku.